Začneme u doktora Petersna. Máte čas, pět minut. Děkuji, že jste tady. Stejně tak bych rád na úvod vyjádřil své uznání za privilegium, které mi bylo uděleno, abych tady dnes mohl svědčit. Je mi opravdu ctí, že jsem o to byl požádán. Nejsem zde proto, abych hovořil o 6. lednu nebo o nějaké konkrétní hrozbě povstání či protestu politickém nebo ideologickém. Skutečném nebo imaginárním, jsem tu proto, abych hovořil o již rozšířeném a stále se rozšířujícím společení vlády a korporací v omezování individuální svobody a autonomie, na níž je nutně založena produktivní, štědrá a stabilní psychika, ekonomika a stát sami o sobě. Začnu proto své komentáře co nejobecněji, abych osvětlil narůstající problém. V Číně je nyní pod vládou komunistické strany 700 milionů kamer CCTV. Systém, k němuž jsou tyto elektronické oči připojeny, je nejkomplexnějším státním aparátem dohledu, jaký si dosud bylo možné představit, se schopností nejen rozpoznávat obličeje na dálku, ale také se sám bránit, když jsou rysy obličeje skryté nebo zakryté. Taková schopnost může být a brzy bude rozšířena do té míry, že pohyb samotných očí sledovaných inteligentními kamerami s vysokým rozlišením bude brzy stačit k identifikaci jakékoliv uvědomělé a aktivní strany. Dementní, naivní a píšní inženýři, kteří tak nadšeně pomáhali tento systém budovat, mu říkají Skynet. Podle té darebácké a vševidoucí technologie, která si vzala tak strašně špatný termín, ze slavné sci-fi filmové série Terminátor, v níž vystupuje umělá inteligence robotů, která je pekelně odhodlaná chránit se tím, že zničí lidstvo. Název také odkazuje na známou čínskou frázi popisující dosah samotného božstva. Síť nebez je obrovská a přesto jí nic neunikne což výstížně popisuje schopnosti nového státního aparátu. Systém je propojen s takzvaným čínským systémem sociálního kreditu, který odměňuje své nedobrovolné účastníky bodovým hodnocením označujícím jejich podřízení se diktátu komunistické strany Číny, což umožňuje plnou kontrolu nad přístupem ke všemu, co elektronicky vlastní. A co je nejzlozvěstnější, i nad jejich úsporami a přístupem k cestování. Všemi moderními způsoby cestování, ale stále častěji, jak se objevují elektronické brány i pěšky. Pokud jste Číňan nebo návštěvník, může být váš přístup do světa omezen na nulu. Pokud vaše sociální kreditní skóre klesne pod libovolně stanovené minimum. To umožňuje, že můžete být účelově odříznuti od všech aktivit, které lze virtualizovat. A to v rychle se v virtualizujícím světě častěji znamená všechny činnosti, řízení, nakupování, práci, stravování, hledání přístřeší, dokonce i bratříčkování s přáteli a rodinou, protože pouhá přítomnost někoho s nízkým sociálním kreditem znamená, že vaše vlastní skóre může být sníženo. To také otevřelo vládě možnost získávat od svých občanů otrockou práci. Darování bezplatné práce státu stále představuje jeden z prostředků, jak si chybující Číňané a Číňanky mohou zvýšit své skóre a zůstat součástí lidské společnosti. Právě po tomto systému odměňování nejvíce touží ti nejtyrančtější, nikoli pracuj pro mne a budeš mít z toho prospěch, který představuje smluvní ujednání přijímané svobodnými a suverénními občany, ale pracuj pro mne a já zruším mnou uloženou deprivaci. Což byl vždy pozdní motiv otrokáře. Proč je něco z toho důležité pro lidi na západě? Protože technologie, kterou používá komunistická strana Číny, je prodloužením západní technologie. Protože jsme již jednou a ve velmi nedávné minulosti podlehli strašlivému pokušení lockdownu, který tento stát používal tváří v tvář hypotetické krizi. Protože kráčíme stejným směrem, částečně kvůli hypotetické výhodnosti univerzálního a automatického rozpoznání identity. A z části proto, že jakýkoliv problém před nímž nyní stojíme, lze snadno využít k ospravedlnění rostoucího dosahu bezpečnostního a pečovatelského státu. Říká se, že lidé z doby kamenné poprvé konfrontování s fotoaparáty a jejich výsledkem na fotografiích moderními antropologi. Namítali proti tomu, aby byly jejich obrazy zachyceny, protože se obávali zajetí svých duší. Ukázalo se, že takový strach byl prozíravý. Obrazy, které za sebou zarcháváme při pohybu ve virtuálním prostoru, jsou natolik vědnými kopiemi našich skutečných já, že zachycení naší podstaty je v tuto chvíli téměř zaručeno. Všichni teď máme své dvojníky. Všichni žijeme v důsledku svých nákupních zvyklostí a způsobů elektronicky zprostředkované komunikace natolik ve virtuálním světě, že se naše vlastní já do děsivé míry zredukovalo na data. Moderní ekvivalent naší stopy, přičemž stejná data tvoří obraz naší identity. Identity, která může být a je stále častěji kupována a prodávána neviditelnými korporátními zprostředkovateli, kteří stále většinou využívají k tomu, aby nám prodali to, co tak zoufale a bezstarostně a pohodlně chceme, ale může být také využít také sledování, monitorování a trestání všeho, co děláme a říkáme. Behaviorální vědci tento proces usnadňují svým trestuhodným nudgingem, praxí, kdy manipulováním neviditelných podnětů v zákulisí tlačí lidi daným ideologicky určeným směrem. Korporace sledují nákupní rozhodnutí, vyvíjejí algoritmy, které s rostoucí přesností sledují vzorce pozornosti a jednání, umožňují předvídat, co by nás mohlo příště nejvíce lákat. A činí tak nejen proto, aby nám nabídli to, co chceme, ale aby určili a formovali to, co potřebujeme. Vlády se mohou s těmito korporátními agenty spolčovat a spolčují se s nimi, aby si vytvořili obraz nejen o našich činech, ale i o našich myšlenkách a slovech. Aby bylo možné mapovat, odměňovat a trestat odchylky od požadovaného cíle. Vývoj digitální identity a měny není ničím jiným než pravděpodobným a následným důsledkem těchto sklonů a kombinace obojího může usnadnit a usnadní rozvoj státu dohledu. Rozsah, který si optimističtí pesimisté totalitarismu, jako byl George Orwell, dokázali jen stěží představit. Nové systémy umělé inteligence, které se tak rychle objevují, nedělají nic jiného, než že toto nebezpečí zvyšují a poskytují možnost superdohledu. Jehož rozsah přesahuje vše, co si pouhý neupravený člověk dokáže představit a zároveň dává jistotu, že i vnímání, které v reálném světě utváří naše postoje, chování a osobnost, může být zmanipulováno do té míry, že nebudeme schopni vidět ani realitu mimo to, kterou skonstruoval superstát. Vrcholné fašistické spolčení gigantických korporací, které mají vlastní zájem, a paranoidních bezpečností posedlých protilidských vlád. Už teď prodáváme své duše superstátu za účelem okamžitého uspokojení, zatímco nás k tomu láká. Pane předsedo, můžete hosta požádat, aby to zhrnul? Mám svých pět minut, nebo už jste přesáhnul pět minut? Aha, omlouvám se, určitě. Jsme ohledně času zhovývaví, ale ještě deset sekund? Určitě. S rostoucí schopností sledovat nejen skutečné vzorce pozornosti a chování svých občanů, ale předvídat je. Pro následování i potenciální trestné činnosti se stává stále pravděpodobnější. Pokud nemáte co skrývat, nebudete se mít čeho bát, bude slogan těch, kteří se z největší pravděpodobností obrátí na sledování, aby ochránili svou kontrolu. Jak zněl slavný sovětský totalitní vtip připisovaný Lavrenti Beriovi, šéfovi tajné policie, ukažte mi člověka a já vám ukážu zločin. Tato slova byla dost pravdivá v dobách Stalinovy KGB a policie byla i tehdy dost tajná. Ale to není nic ve srovnání s tím, co nás čeká nyní. Policii tak tajnou, že ani nebudeme schopni pochopit její rozsáhlou a rafinovanou činnost. Sledování zločinnosti tak všudy přítomné, že každý pod diktátem tohoto systému bude mít co skrývat.